A lidi, už jsme tady u pokračování Part 5. Juju, ča ča. A jdeme na to. Já to se těším být. Jo, tak jo, normálně. Zabete to, jsem se. Tak já jsem, koukejte, jak umím tancovat, koukejte. To znamená, že jsem happy. Jo, tak já jdu nahoru. Já jdu za tebou. Ale budu si. Tak jo, já koukám na, budu něco dělat, tak můžu se podívat na to. Tak jo, klidně. Ale nejde mi to něco budeš dělat. Tak Roblox budu hrát. Jo, dělej, jo, jo. Kam si mi nějaký Robuxy? Tak hotovo. A jdeme hrát nějaké hry. Wow. Jo. Hele, já hraju Blue Given. Dobrý, už jsem to zahrála. A teď Valin, a teď Alexa. Alexa. Alexa? Tak jo, udělej Alexa, co? Chceš. Aha. Tak jo, podívám se. Klikni mi to. Wow, už hraju. Jo, já jdu Blue Gamer. Jupi, a teď Vicky. To nevadí. Sedni si a hraj Blue Gamer, ty jo. Střílej, střílej. Bum, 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 bum. Střílej, střílej. Hotovo, hotovo, ty jo. Hele, no, venku prší. Hele, už neprší, dobrý. Takže nějaký. Oh. No, jo. No jo, už neprší, takže můžeme jít ven. Jdeme rychle ven, jupi. Jo. Jdem ven, jdem ven, jdem ven. Otevři. Jdeme ven. Otevři basen. Jupi. Počkej, já si musím dát doplavek, jo. Tak. A teď já. Tak, dobrý. Jdem do bazénu. Vicky, proč máš holčičí šaty? Počkej, já. Tak si vem tohle, tady nejsou žádné kočičí, musíš. Tak dobrý, teď je dobrý, tak jdem. Jupi! Tady, zaplavím se. Je to zabava, viď? Tak běžím, my tady zaplaváme se. Tak tam běž, Vicky. Holka je ven, ven, ona je vevnitř. Koukej, ona je vevnitř. Down,
Vyberu si hudbu. Je to holka. What? Asi dobrý už. Jsi v pořádku? Jo, už budu nespozit. To tak dám zase do bazénu. Uj. Dobře. Uj. Zábavy, díky. Jo. Jo. Jupi. Dáme fotku, tak jo. Udělejte sír. Počkej. Sír. No, tak ona, já fotím. Počkej, já to zůstávám. Nejdi Falinka. A teď ty a Vicky. Vicky, pojď ke mně. Vicky, pojď ke mně, Valenka už ne. Běžte udělat fotku, jo? Dáme si fotku tady, jo? Je to sír. Sír. Ty, no jdu to pasírat. My se fotíme tady s Valinkou. Která je s Laxou. Sí. Pojď vedle mě. Pojď vedle, ne, takhle ne. Já musím jít doprostřed. Valinka jde doprostřed. Valinka jde doprostřed. Vicky, běž vedle, běž vedle Valinky. Sí. Hele, to se povedlo. Teď já jdu posílat, jo? Můžete zatím do bazén. Už je no, to co, tak dám. Jo, já to jdu zatím posílat. Počkejte. Vicky, jsi mě tam málem zavřela. Co? Jsi mě tam zavřela. Tak už dobrý, můžeme zabrý. Tak jo. A fuck. Je, pro mě něco posílá. Počkej, mi někdo ještě něco posílá, tak se podívám. Jo, kámoš. To je kámoš. Jo, jo. Hele, budeme nosit stejný trička, co ty na to? Jo. Jdete zpátky, já to půjdu ve banku, no. Tak čau. Čau. Ale ty uklízej hned, protože já tě jinak dostaneš ban. O čem to mluvíš, sakra? Já říkám, o čem to mluvíš, o čem to ty mluvíš, protože ti říkám, že jen nebudeš milovat. A že to je moje. Lidi, co říkala? Je vidět toto? Lidi, říká, že ta Lexa je zlá na mě. A prostě nic mi to nedává mysl. Oprav moje myč, oprav to. Myslím, že to bude za chvilku hotový. Myslíš, teď to trvá. Chápeš?
Jdem oranž. Jo, tak na. To je to nahoře, je to rozbitý. Já ti pomůžu aspoň. Díky, ani mi nepoděkuj. Je to to. Děkuji za opravání. O ne, bude potopa rychle. Co bude dělat, ona bude potopa. Bude potopa. Tohle tvoje videa. Ha ha ha. Ne. Což tu dělal? Udělal jsi mi tu chybu. On zapl vodu a bude za chvilku tady moře. Ne, voda, ne. Já zůstanu tady doma, já zůstanu. Fajn. Víš co, Vicky? My zůstaneme doma. My zůstaneme doma, jo. Tak si utíry. Kde to ťuká? Gogo je. Gogo. Ne. No nic. Hele, jdeme koukat na televizi. Ahoj. Počkej, možná to je moje kámoška. Kdo to je? Počkej, otevře. Já jdu za ní. To je moje kámoška. Ahoj, kámo. Ahoj, kámo. Můžu za vámi? Klidně. Ahoj, klidně. A můžu za tebou vany? Tohle je moje bracha. Můžu no. S tebou valinka? Jo. Vicky, tak pustíme tady holku, jo. Ona je moje kámoška. Ahoj.
A tohle je... A tohle je moje sestrnice malá. Tohle je moje sestrnice malá. Tohle je moje kámoška je Vali. Tohle je moje kámoška Vali. Ahoj. OK, ahoj Vali. Ahoj. Jak se jmenuješ? Ahoj, jak se jmenuješ? Eliška. Hezký. Hezký. Jdem něco udělat. Jdem něco udělat? Jo. Tak jdem. Jdem koukat na televize. Ten kouká na televize. Obok. Obok. Hej, všichni máme stejný trička. My čtyři. Jo. Všichni mají stejné trička. Všichni mají stejné trička. Pojďte! Co se stalo? Ona asi zmizela. Ono to líbila. Tak něco, kde jdem pokračovat. A nikdo vypnout. Hele, jdeme hrát prostě. Ha! Nikdo nemáš kámošku. Vale. To není vtipný, jo. Aleje. Co to? Co to?
Říkám, že to je vtipný. Hele, nebudem psát, jo. Jo, jo, to je hnudný. Hele, vypal. Ty jsi zlá. Ha, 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 pa, pa. Oh. Pavíky. Alexa, hele. Tak jo. Já jdu s Vikingem. Tak když já budu. Vicky, já jdu s tebou na nákup. My s Alexou. Počkej. My půjdeme s tebou. Ale tak budu spolu. Mám. Tak dajeme spolu. Počkej, Vicky, počkej na nás. Počkej. Pojď. Tak jo, jdem, jdem. Porin, Alexo, máte. Uh-huh. Jo. Vicky, ty nemáš jméno. Počkat. A to hraju přes to. Vicky, počkej, počkej. Já sednu na tebe, jo, sednu. Můžu? Tak. Počkej na mě. Tak jo. No tak, tak jdeme kupovat, jo. Já vemu. Tak jdem. Jdeme kupovat. Pojď se mnou. Tak já zatím se budu vrátit. Hele, koukej, tam je paní prodavačka. Jdeme se podívat. Já počkám tady, jo? Doufám, že Valinka bude pořád. A to je Alexa. Hele, tamhle někdo je, tak si... prosím, Dobrý den. Já se koupila. No jo, takže, co máte? Máme pití, Coca-Colu, jablko, pizza, banán, křupky, čokolády a zmrzlinu. To je všechno? Ok, já jdu posílat. Stojí to 500 peněz. Vicky, já dám peníze. Tak já dám. Tady máte. Děkuju. Můžete jít. Na skle. Jo, to je zábava, víš? Vicky. No. To je zábava, víš? Hele, ahoj, Alexo.
to se vedlo. Dobře. A co ty? Nímo, je to lepší. Hele. Můžu vám něco říct? Ty jo, jako to bylo. Dobře, to jeli na odchod. A kde jsi byla? No, já jsem byla na pěš, na pochodce a pak jsem šla domů. A já bych to byla brána koupit. Jo, jo, to byla nějaká prvěčka, stejně jako ty. Oh, to je zajímavý. Tak jo, jdeme. Já jdu koukat na to. Oh, zapomněl někdo. Tak já jdu dělat něco, já jdu dělat oběd. Prosím, já chci wafle. Wafle, Vicky, co chceš? Já taky. Počkej, já hledám, jako kdyby se mnou. Vicky, co chceš, Vick? Co chceš ty? Co chceš? Já jsem... Vali? No? Chceš pizzu? Je, Valinka už má, ona chce wafle. A chceš kála? Já... Tak je... Co? A chceš papat? Jo, já čekám. Počkej, něco zpátky. Taky jsem zpátky, jenom jsem šla pro čku. Chci milk, von Alexa. Jo, já chci milk, já chci milk. Počkej. Tak. Tak jo, jdeme jíst. Co chceš, Vicky? Děkuju. Tak jo. Já jdu jíst wafle. Já jsem se vrhala tě napila. Bum. Valinka má s papano. Jo, jo. Au, co to bylo? Vicky, koukej, co se stalo, ona se spadla. Co jde? Au, bolí to. Jdu do postele, není mi vůbec dobře. Ale půjdeme kino. Tak jo.
doufám, že mi bude dobře. Hele, já ti zatím vemu nějaký lék, kdyby ti bylo špatně, tak vemem ti domů. Tak já jdu. Lexo, fakt je ti je špatně? Jo. Dneska je špatně. No, vypadá, že vám Lexi je špatně. Počkejte na mě, já jdu jako vždycky poslední, to je divný. Měl jsem jí já vždycky první. Tak jo, já budu druhá a Valinka bude třetí, tedy že je, protože je nemocná. Jsem vedle, já jdu vedle Vickyho, jo. Ale Valinka si musí knout. Co? Tady jsi malý a tady jsou tam, kde víš, tady. Co? Tak máš mám. A poslouchá kino, ano? Tak jo. Hele, já budu hned zpátky, já budu domů, jo, tak čau. Dobrý den, i to bychom se vám potřebovali. Nemáte nic, počkejte, já zkontroluji, jak vám se vidíme kino. Koukejte na to a budu tam nahoře, jo? Jo. Tak koukejte. All night. A to za to zbýt, a to jsou dungu jsme. I bízbol, bízbol, bízbída. Pardon, je to anglicky, počkej, já to musím dát do Čechu. Tak dobrý. Hele, vy chápete to, jak to je druhý? No, takový kotboja, jopi, juhu. No, krásně. Je to je. No, jí. Já jsem mi dala šlost, počkej, to je. Jak se vede? Je to všechno v pořádku? Je, pardon. Je to všechno v pořádku? Jak se vede? Jak se vede? Jak se vede? Je to dobrý? Jsi v pořádku? Ne, není dobré. OK. Ty, pojď za mnou. Ty musíš jít nahoru. Tady vepřu je to špatně. Tak bych nahoru. Tady je to dobrý. Koukejte a já budu u vás, jo? Tak koukejte. Já budu tady nahoře. Já jdu na záchod. Jo, jo, já vás ukážu, kde je záchod. Tady, ale je to zamknutý, takže tady není žádný záchod. Tak jo, počkej. Vemte, já vás vemu, jo. Tak. Šup. Já prostě vemu tě. Já tě vás musím vás. Počkejte. Počkejte, jdu na skle. Vicky. Ale počkejte na mě, já jdu za vámi. Já jsem byla jenom chvilku pryč, jo, tak jdem. Hej, rychle, já ti vemu vada, jo. O, díky. Tak jo. Jdem na hudbu a Valinka bude jenom sedět, jo. Pojď.
že ti nebude hlava bolet, že? Tak jo, sedni si. Ne, to není tak moc. Tak jo. Sedni si prostě a koukej, jo. Vicky, jdem tancovat, jo. Jupi! Tikivé, hatari to nombe, bíle to kupubi, na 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 na. Jo. Jde pořádku. Říkám vás, já říkám vé, kiki se. Follow me. Do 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 do. Later. Whoa. Thank you. Valin, come see. Spartan. Dáme ti do postele, jo. Dobro, Molly, a hezky spínky. Lexo, Lexo, kdyby něco... Lexo, hezky spínky. Dobro. Dobro, jdu spát. Jestli ti bude špatně, tak jo. Tak mi řekni, jo. Tak jo. Tak jo. Já se jdu dát do pyžamo. Tak jdem spát, jo, Vicky. A musím pít s tebou? Se mnou, já budu vždycky, já musím spát s Alexou, protože je nebezpečí, takže... Promiň. Já musím spát... Dobrou, Vicky. Dobrou. Musím dovolen hasnout.
vypnu televizi. U garáže hasneme. Tak. Já jdu za Vejkem. Vale. Jde vale. Tady. Rychle. Je, tak to je ráno. Zůstaň v posteli, musíš odpočívat, jsi nemocná. Zůstaň tady, jo. V posteli, Lexo, a vyřížíme, jo. Jdu si oblíknout. Tak. Tak jo. Lexo, zůstaň v posteli a... Ty odpočívaj. Já už ne, co bude, tak to. Lexo, musí být v posteli, koukej. Lexo je nemocná. Viď, Lexo. Jsem nemocná. Já ti dám napít. Tady máš čaj, jo. Máš. Oh, jo. Výborně. Nech si to, jo. To by bylo...
Vicky, pomůžeš mi něco s Lexou, protože Lexa je nemocná a potřebuju. Alexo? Ano. A jsem se napít? Já jsem si už napila od Valenky. A chceš vstávat? Vicky, ona je nemocná, protože ona je nemocná, tak kašle má, takže potřebuje zůstat v posteli. Uděláme ho, co už můžeme, ona je nemocná. Včera byla v noci taky nemocná, nebylo dobře. Vůbec, takže jdeme. Tak jo. Co můžu dát? Banán je pro ní zdravé. Alexo, mám pro tebe dobrý jídlo. Sakra, mi zase někdo pípá v telefonu, jen počkejte. Ano. Jo, čau. Popij. Jo. Máš banán? Hezky sedej v ohni, já ti pustím oheň, aby ti nebylo zima. Tak jo. Zůstaň tady a hezky odpočívej. Omlouvám si všechno, co jsem ti udělala, měla jsem hrozný lék a hrozně mi bylo špatně, takže jsem se z toho zlá. Ale dneska jsem hodná, takže můžeš odpočívat. To je hrozně pomůže. Zůstaň tady v ohni, hned jsem zpátky, jo? Zůstaň v ohni. Já s papa na pampa jdu. Jo. Jdu dát i nějak zbečky, potřebuju. Lidi, já už to musím zase ukončit, bude ještě pár. Musíme ukončit, protože mám vařící telefon, doufám, že bude zase pán pokračovat. Tak s Bohem!